sobotu naši házenkáři nastoupili na domácí palubovce proti silnému soupeři z Plzně. Kopřivničtí překvapili a favorita pěkně potrápili. Pouze párkrát se dostala Plzeň do vedení o jedinou branku a nakonec si domů díky remízovému výsledku odvezli jen jeden bod. Plzeň vstupovala do utkání v roli jasného favorita. Proto domácí fanoušky remízový výsledek rozhodně potěšil. Téměř 500 diváků vidělo zajímavou házenou a Kopřivnice měla mírně navrch. V prvním poločase si domácí stále udržovali jedno až tří brankový náskok a i o přestávce naši hráči tažení rečkem vedli o gól. I v druhé polovině jsme se drželi před soupeřem. V závěru utkání naše družstvo vedlo o jednu branku a 20 sekund před koncem měli v držení míč. Nakonec po faulu v rychlém protiútoku bod pro Plzeň získal Milan Škvařil trefou ze 7-metrového hodu. Ve třetím kole čeká na naše házenkáře opět silný soupeř. V sobotu 21. září vyzkouší svou bojovnost proti Dukle Praha, která má navíc výhodu své palubovky. Desátým kolem pokračovali v sobotu 14. září boje o cenné body v první a druhé lize Malé Kopané. Celkem 8 zápasů hostilo i přes nepříznivé počasí hřiště u základní školy doktorky Milady Horákové. V první lize dohrávali z minulého kola Šankar a Devils, kteří zvítězili 1-6. Proti prvnímu FC Bari už tak úspěšní nebyli a odešli z hřiště s porážkou 0-4. Dále si za výhru 3 body připsali RS Team, Boom Šankar a Dallas. První ligu vede v tabulce stále FC Bari, nyní s 28 body, na druhé místo poskočil oproti minulému kolu RS Team a na třetí se stoupili FC Jelita. V druhé lize se nakonec hrály jen 2 zápasy. Dohrávka 10. kola čeká na Dynamo Závišice a první FC Felčar. Výhru 6-1 si připsal Perun, 2-0 Stará Garda a 0-6 Štramberk. Aktuálně ligovou tabulku vede z 22 body Gunners Kopřivnice, druhý je Baník Štramberk a prozatím na třetím místě první FC Felčar. 11. turnaj první a druhé ligy v Malé Kopané pokračuje 21. září.